Procházková, Hejnal, Kolman, Krumbachová. Dobrý den. Dobrý den. To nemůžete hulit aspoň za rohem? Sorry, já byl u ředitelky. Neváží si svobody. Nezajímá je literatura. Nezajímá je historie. Nezajímá je nic. Válku na ně! Nejdřív totalitu a pak válku! Ne, chyba. Průměr totiž vůbec nemusíme znát. Proti čemu jako bojuješ? Proti společnosti? Já proti ničemu nebojuju přece. Mě to prostě baví. Vypadněte si to na chodbu, když vás to nezajímá. Zvedněte se a padejte. RHS. Ty vole. RH. Míšo, to, že jste doma? Vy nemáte školu, nebo co? Nikam nepůjdeš. S tím sprejováním je konec. To mě tu chceš držet jako ve vězení? Jo. Matiku, to je zbytečná. Matika je ti zbytečná? Ty jsi zbytečná. Nepůjdu na jinou Michal, školu. prosím tě. Nepůjdeš? A proč nepůjdeš? Můžeš mi říct jeden pádnej důvod? Jsem si na té škole zvyknul. Mám to. Ty zmrdě! Do kafe si do prdele! Ty si jako myslíte, že jste jako rychlý šípy, že jo? Ne, my jsme bratrstvo kočičí pracky.